didn't even get to cross. Takže jo, dámy a pánové, já bych vás chtěl přivítat u mého videa ze hry GTA 5. Koukám, že se mi to nějak seká. To se pokusím do příště vyřešit, ale tentokrát se portnem, jakož to máme mod, tak se portnem na policejní stanici. Počkáme se na naše textury. Ještě vevnitř. Chvilku dobrý. Mám tu textury, tak a sebereme si vestu. Jsem brát neměl, ale to je jedno. Dojdeme sem, zmáčkneme Ečko. A vybereme si policejní postavu, za kterou budeme hrát. Tak já bych si vybral. Nevím koho. Za koho půjdem. Vyšel si v prvním díle ze normální policii a tady LSPD. Jsem na neutrální postavu. To se, já tady to. Takhle. Tak. Potvrdíme. A teďka si jdeme pro auto. Dojdeme se tady ze strany pro auto. Tady. Tam. Jdou do garáže. Počkáme, jestli se nám to otevře. Zajdeme dolů. Zmáčkneme Ečko. Nejde správnou pozici. Už se nám to. Jsme tam. A za co půjdem? Co si vezmem? Policejní bafle je takový nezvyklý. Extra. Půjdem za něj. Protože se mi chce. Máme tady Buffalo. Do příště asi stáhnu detaily, ať se ho neseká. A předem upozorňuji, nejsem dobrý řidič. Někoho bych si chtěl zastavit. Ještě jsem nepřišel na to, jak se to dělá. A kde? Kde? O, tady. Jednosměrka. Bum! Špatné auto. Jo, takhle, odsezení policijního vozidla. Kdo se dívali, že budu používat kontroly trošku víc. Tak možná nebudu používat kontroly. Ale tak možná, že budu. Cože, jak mě otlačil, ne? Zruš se. Tak. Už to je amatér. Tady je... S zásekama docela blbě míří. Takže kdo jste se dívali, že se nemůžu trefit, tak je to... A já se netrefuji do nich, ale trefuji svým dogům. Nemám
nemám rád řidiče, když stříte a oni dali vyšší do cesty. Proto nesnáším. A nebo když jedu takhle před vás. Ty střílí po mně. Co mi neudělal? Uhni! Jo. Tady. Ahaha. A teďka neudělám tady to. Player option. Health full armor. Tak. No. Takže dáme si pauzičku, za chvilku jsem tu. Takže jo, omlouvám se za střih, ale bylo to nutné. Tak ještě přijde na to, kdo to je. Já bych ho střelil, mi ten říkal běho. Tak. To aspoň doufám, že je to on. Ale vypadá to na něj. Jo, je to on. Ale on upad, super. To mi zrovna hodí. Ještě jednou spadni. Hajubu. Zakopni. Zastav. Máme ho, super. Nádhera. Co tady spoutám? Zvednu si ho a zavoláme si nové auto. Už na cestě vidíte. Tam nám jede. By měl vět tady. Jo, vidíte, tady s ním jede. A tady s ním zastaví. Nádhera. Stoj. Stoj. Má se přivezali za roh. Jo. Aj za roh. Haha. What the fuck? Hey, cool little walking the folks. Excuse yourself. Just get in the car. Super. A hned jedna je tady vězení. Tak já tam dovezu. Tak, drifty. Dále přejedu. Co hrozně seká, já to vážně stáhnu úplně na nejnižší, co mi to jde. A
Uvidíme potom. Přijď tam hláš. No, já tam zajedu. Tak. Cesta. Jdeme si musí hledat auta. Takhle. Bum. A vězení je pryč. Omlouvám se, dole vpravo za Skype, ale jsem hrozně omlouvám, no. Příště ho zavřu. Jo, takhle! Oni připadávají banku. Tady je banka vlastně. Já jsem se teďka nečel vůbec. To se bude zase nějaká naháněčka. Haló? Počkejte, takže... Jo, dobrý, prostě tady policajt. Na blikačkách a vy ho ignorujete. Dobře, rozumím. Rozumím. Takže jo, pro dnešek bych tady zaparkoval na parkoviště. Ještě kousek, ještě. Dobrý, zajíme. Takže jo, doufám, že se vám toto video líbilo. Nezapomeňte dát like. Nebo vás střelím. Samozřejmě ne. Nezapomeňte dát like. A nezapomeňte si kupovat nové mobily tady, iFruity. A tady Babgery. Nezapomeňte kupovat. Ale ne. Doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte dát like. Samozřejmě, pokud se vám opravdu hodně líbilo a chcete, aby co nejvíc lidí o tomto videu, tak ho sdílejte na vašich sociálních sítích, jako je Facebook, Twitter a tak dále. Čím víc tady na tom videu bude lajků, tím dřív vyjde další díl. Takže doufám, že se vám to vážně líbilo. A prozatím se s vámi loučím.